plaváním. Můžu plavat až tamhle, kde jsou ty největší lodě. No tak uvidíme, tak jdem, pojď. Dobře. A kdo tam bude první? Na dva, tři, start! Přece dneska to je teda nějaký takový studenější. Poplav zpátky. Pojď, pojď, pojď. Počkej, já to opáčím. Počkám, až řekl. Bože. Pozor, tam bylo. Tady ani já nechci.